Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu zodpovím vaše otázky, které jste mi položili na mém Instagramu. Pokud nevíte, mám Instagram, který se jmenuje Jak na reklamu a sítě, samozřejmě psáno dohromady. Ještě předtím, než se ale do těch otázek pustíme, vás poprosím o like tohodle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa se tak dostanou před více lidí. Předem díky moc. Tak, ale nebudu už dále zdržovat. Jdeme se vrhnout na první otázku. První otázka je rady nebo tipy pro začátečníky v marketingu. Nějaká rádoby osnova, co nepřeskočit a tak dále. Začátečníky v marketingu. To není úplně jasný, jestli to myslíte tak, že děláte marketing, to znamená děláte klientům třeba sociální sítě nebo reklamu a tak dále, nebo jestli jste někdo, kdo má třeba e-shop nebo poskytuje nějakou službu, která nesouvisí s marketingem klientům a pokouší se sám vzdělat v tomhle tom oboru. Ať je to jak je to, rozhodně doporučuji předem, než se do něčeho pustíte, vzdělat se v nějakých videích třeba na YouTube. Můj kanál je pro tohle si dovolím říct ideální, protože se věnuje hodně začátečníkům, ale zároveň by to chtělo přečíst si nějakou knížku třeba, podívat se na nějaké základy marketingu a tak dále. Tohle samozřejmě jsou nějaké věci, na které odkážu ještě v tomhle videu, protože nějaká další otázka se potom týká přímo marketingového vzdělávání. Co ale můžu doporučit na začátek jako nějaký hlavní body? Já vždycky klientům říkám, že proto, aby měli v marketingu úspěch, potřebují tyhle 4 základní body. Už jste je ode mě asi slyšeli. Bod číslo 1 je dobrá nabídka. To je jediný bod, který vůbec nesouvisí s marketingem, ale souvisí s váma jakožto s podnikatelema. Pokud poskytujete službu, je na vás, aby ta služba prostě byla top, aby to bylo to nejlepší, co na trhu existuje, nebo alespoň, abyste se hodně přiblížili svým nejlepším konkurentům. Stejně tak, pokud máte e-shop, znamená to prodávat to nejkvalitnější zboží s nejlepším doručením, nejlepšími podmínkami a tak dále. To je ta dobrá nebo řekněme i skvělá nabídka. Bod číslo 2 je hodnotný obsah. Co to znamená hodnotný obsah? Hodnotný obsah znamená to, že na sociální sítě přidáváte obsah, který není hezký, není líbivý, může být velmi autentický, to znamená dělaný nějakým způsobem na koleni, nějakým způsobem přirozený, ale měl by to být obsah, který je hodnotný. Poskytuje člověku nějakou hodnotu, buď prostřednictvím toho, že ho pobaví, to znamená řeknete vtip, řeknete příběh. Samozřejmě záleží na tom, co se pro vaši značku hodí, ale můžete prostě popsat třeba proces výroby, sdělit něco zajímavého o zakladateli firmy a tak dále, nebo o sobě samém, pokud vy jste vlastně tím člověkem, který tímto způsobem podniká. No a nebo, což je druhá možnost, můžete člověka vzdělávat. Takže pokud poskytujete nějakou službu, kterou vlastně do určité míry člověk může dělat sám doma, tak je dobré mu poradit. To samé, co vám tady kážu, vlastně dělám já. Já prostřednictvím těchto videí, na kterých se tady díváte, vzdělávám nějakou svoji cílovou skupinu, což jste vy, nebo možná vy zrovna ne, kdo se díváte na tohle video, ale většina mých sledujících, většina mých odběratelů, předpokládám, se chce naučit, jak lépe dělat reklamu a marketing. To znamená, ačkoliv já vydělávám peníze tím, že my klienti vlastně za to, že jim poradím v marketingu, zaplatí, tak i tak sdílím nějaký ten svůj obsah online. Zadarmo lidi vzdělávám, protože vím, že ačkoliv to možná zní trochu paradoxně, dávat lidem zadarmo něco, co vlastně, za co vlastně chcete nějakým způsobem dostat zaplaceno, tak vím, že tohle funguje jako nejlepší druh marketingu. Dát člověku něco zadarmo, protože samozřejmě můj placený coaching, tam se toho člověk dozví ještě mnohem, mnohem víc. A lidé, kteří mě sledují, předpokládám, vědí, že to stojí za to. Alespoň mi to tak doteď fungovalo a funguje. Takže tak, buď se vyberte, jestli budete člověka bavit, a nebo jestli ho budete vzdělávat, případně dělejte obojí, ale dělejte jednoduše nějaký obsah, který můžeme teda podle těchto měřítek považovat za přínosný, hodnotný, zábavný a tak dále. Trojka, a to je, pokud vlastně děláte tenhle marketing na sociálních sítích, tak je to něco, bez čeho se neobejdete. A to je zdroj lidské pozornosti. Když říkám zdroj lidské pozornosti, říkám to tak neutrálně proto, že ta pozornost může být placená, to znamená, může to být reklama, nebo organická, to znamená, třeba zazdílím v nějaké facebookové skupině, která se týká mého tématu, že mám Instagram, na kterém jsou tipy, triky, zábavný obsah a tak dále, a vyzvu lidi, aby se tam když tak podívali a tak dále. To je třeba organická
slovenský způsob propagace. Nicméně ten způsob propagace, který velmi, velmi preferuju, je samozřejmě ta placená propagace, protože co od nás vůbec ta sociální síť chce? Chce vydělávat peníze, chce, aby jsme jí dali peníze prostřednictvím té reklamy a ona nám na oplátku poskytne nějaký ten dosah, to, že lidi náš obsah vidí. Je velmi naivní v tomto roce, kdy tohle video natáčím v roce 2021, předpokládat, že stačí jenom přidávat příspěvky na sociální sítě, i kdyby byly velmi, velmi hodnotné, velmi, velmi zajímavé a myslet si, že mě někdo jako jen tak najde, že existuje nějaká super hashtagová strategie, kvůli které najednou dám tenhle hashtag, i když mám 10 jenom třeba sledujících a tak dále a najednou mě najde spoustu mých potenciálních zákazníků a začnou u mě nakupovat nebo mě začnou sledovat a tak dále. To se v podstatě v dnešní době neděje. To se dělo v době, kdy byl na Instagramu velký, velký organický dosah. Ale to už teďka neplatí. Jak ta platforma stárne, zahltí vlastně víc a víc lidí a tím pádem ten organický dosah klesá a musíme proto využívat ten dosah placený. Takže tak, ať už křičíte do světa cokoliv, aby vás někdo slyšel, potřebujete v podstatě takový megafon ve formě reklamy. Takže to byl bod 3. No a poslední bod číslo 4, je mluvte o své nabídce. Jak se říká, líná huba holé neštěstí, to znamená, že když budete mít super Instagram, super Facebook, super YouTube, cokoliv s krásnými příspěvky, které poskytují hodnotu nebo nějakým způsobem vzdělávají, baví lidi a tak dál, do toho máte spuštěnou reklamu, takže noví a noví lidé stále přicházejí, ale vy nebudete nikam říkat, hele, pojďte, podívejte se na můj web, mám tam super produkty, nebo zarezervujte si se mnou nějakou schůzku, nebo pojďme spolu spolupracovat a tak dále. Tak lidi to prostě a jednoduše nenapadne vás ani kontaktovat. Opět je naivní si myslet, že lidi budou automaticky dělat to, co po nich chcete, bez toho, abyste o to prostě a jednoduše nepožádali. Protože to je ve většině případů to jediné, co potřebujete, abyste někoho přesvědčili. Jenom se zeptat. Takže pokud chcete nějaké prodeje a nějaké nákupy, rozhodně se těch lidí zeptejte, protože jsou na Instagramu zvyklí co? Lajkovat, komentovat, sdílet i na všech ostatních sociálních sítích. Na co nejsou ale zvyklí, je tam jen tak sami od sebe nakupovat. Takže tohle to bych vám doporučila. Tohle to byly nějaké moje 4 tipy, které se týkají marketingu spíš na sociálních sítích. Pokud se to týká jako marketingu obecně, tak nemůžu bohužel sloužit, protože já jsem expertem jednoduše na sociální sítě, takže se úplně netroufám vám pomoci v ničem dalším. Doufám, že jsem vaši otázku zodpověděla dostatečně, doufám, že jsem moc neodcházela od tématu a tak dál a že vám tyhle 4 tipy nějak pomůžou. Další otázka je o něco jednodušší a je to, nastavuje se pixel na Facebooku stále stejně v roce 2021, nemůžu to najít ani plugin na WordPressu. Jasně, tohle to bude asi spíš chyba na straně WordPressu. Pixel se stále instaluje úplně stejně. Bohužel tady v tomhle tom videu nemůžu ukázat, jak se to dělá a bylo by to i hodně zbytečné, protože, jak říkáte, jinak se ten Pixel instaluje třeba na WordPressu, jinak na ShopTetu, na Shopify a na různých webových stránkách, na různých vlastně šablonách a už předem vyřešených řešeních, takže by to vlastně nebylo ani moc lidem prospěšné. Co vám můžu doporučit jednoduše, bohužel, i když to zní ode mě trapně, to neukázat a jenom vám říct tohle, ale bohužel nejjednodušší způsob, jak se naučit ten Pixel instalovat, je normálně zadat do Google, jak nainstalovat Facebook Pixel a vyjede vám prvních pár odkazů jenom od Facebooku a to je, protože Facebook se neustále aktualizuje, ten nejspolehlivější způsob, jak najít aktuální informace ohledně toho, jak se na Facebooku a v Business Manageru cokoliv dělá. Takže bohužel můžu doporučit jenom tohle. A nějaký odkaz zkusím, jestli si vzpomenu, dát i dolů do popisku tohoto videa. Další otázka. Jaké marketingové vychytávky jsou nejefektivnější pro měsíc leden? Děkuji. To, že se ptáte, jaké jsou nejefektivnější vychytávky pro měsíc leden, nějakým způsobem implikuje, že existují marketingové vychytávky na každý měsíc v roce. To samozřejmě není pravda. A pokud jsou nějaké vychytávky, tak to jsou takové ty levné strategie. Doslova levné, protože jsou třeba slevové. Lidé nakupovali samozřejmě v prosinci a hodně vánoční dárky a tak dále a v listopadu. Takže logickou strategií by teďka bylo udělat nějaké povánoční slevy a ten leden udělat zlevněný, zlevněný
nějaké zboží proto, že vlastně se pokoušíme doprodat nějaké zásoby z těch Vánoc a že se pokoušíme motivovat lidi, kteří nejsou připraveni nakupovat, protože si to užili už v těch předchozích měsících a třeba mají méně peněz, aby vlastně nakoupili i v tom lednu. To je něco, co si dokážu představit pod specificky jako lednovou strategií. Každopádně marketing, který se snažím klienty učit já, nemá žádná konkrétní období. Jednoduchý principy marketingu, alespoň pro mě, pro ten vztahový marketing, který se snažím klienty učit, je takovej, že nepotřebujete žádnou strategii kromě toho, že poskytujete lidem hodnotu, což už jsem zodpověděla v předchozí otázce, jak se tohle dělá, a že s nima udržujete nějaké vztahy. To znamená, komunikujete se svojí cílovkou, odpovídáte na komentáře, odpovídáte na zprávy, reagujete nějakým způsobem, stejně jako já třeba reaguju teďka na vás a na vaše otázky v tomhle videu. Pokud budete takto komunikovat se svými zákazníky a dávat jim nějakou hodnotu 365 dní v roce a nejenom v lednu, nebo jenom v září, nebo jenom v prosinci, nebo kdykoliv, budete mít stabilně celý rok prodeje. A je mi v podstatě úplně jedno, jestli děláte produkty ze dřeva, jestli vedete pobočku McDonaldu, nebo to je zrovna asi špatný příklad, ale dejme tomu, jestli máte restauraci třeba, jestli děláte zubní hygienu, je to v podstatě úplně jedno. A děláte cokoliv, vždycky na to téma jde vymýšlet obsah, který je zábavný, který je hodnotný a který lidem pomáhá, což vyvolává důvěru a nějakou vděčnost vůči vám, jakožto nějaké značce. A z tohohle důvodu lidi nakupují. Pokud zároveň s nima komunikujete, udržujete s nima vztah a pokud vlastně máte nějakou dobrou službu, dobrý produkt, tak ten marketing se vám bude zlepšovat rok od roku bez žádné potřeby nějakých konkrétních typů, triků a strategií. Já vlastně i říkám, že neexistuje žádný cheat code, žádný podvod, žádný trik na to, jak uspět na sociálních sítích a jak uspět obecně jako podnikatel. Existuje jenom tvrdá práce, která se odráží právě v tom obsahu a tím vlastně získáváte ty klienty a zákazníky. Doufám, že ačkoliv to nebyla možná odpověď, kterou jste očekával nebo očekávala, teďka nevím, jestli se ptal muž nebo žena, ale tak přesto, že to nebylo možná, co jste očekávali, tak doufám, že je pro vás tahle odpověď uspokojivá. Tak, další otázka. Kromě školy, absolvovala jsi ještě nějaké další vzdělání, kurzy v marketingu, nebo tě posouvají? Které tě posouvají? Asi tady mělo být řečeno. Já jsem ani neabsolvovala marketingovou školu, naopak bych jako docela i argumentovala tím, že není dobré studovat marketingovou školu z toho důvodu, že veškeré informace, které vlastně vaši profesoři v době tvorby nějakých učebnic začnou psát na ten papír, už jsou automaticky v ten moment zastaralé. Biznis obecně a marketing se vyvíjí tak rychle, že vlastně nejde vůbec napsat ani knihu o sociálních sítích. Nejde napsat žádnou knihu o strategiích na sociální sítě, protože to, co bylo napsáno, dejme tomu, klidně i před půl rokem, klidně před dvěma lety, to je úplně jedno, tak už dneska prostě a jednoduše neplatí. Vidíte to třeba na tom, že teďka přišel TikTok, že teďka přišly třeba Instagram Reels, kvůli kterým padá vlastně organický dosah ostatních příspěvků, protože Instagram hrozně vždycky chce tlačit každý nový update a z toho důvodu oslabuje dosah těch ostatních příspěvků a tak dál. Takže i kdybych něco napsala třeba teďka před dvěma měsíci a vydala to jako knihu, okamžitě se to stává zastaralým. A právě i z toho důvodu můžete jako na nějaký marketingové škole se naučit, co to je nějaká ta SWOT analýza a jaký jsou tyhle ty různý marketingové systémy a procesy a tak dál. Ale to je v podstatě něco, co se dokáže, že to během chvilky přečíst na internetu nebo odvodit. Nechci nějak jako studenty marketingu nebo jako marketing jako obor studia snižovat, ale bohužel to, že se tak vyvíjí, vám trošku stojí v cestě při tom studiu. To, kde se vzdělávám, je, teďka jsem si koupila asi před půl rokem, ještě jsem se na něj nepodívala, kurz od Petra Handlíře, se mi se jmenuje, takový jako taky marketák, facebookový expert, dejme tomu, na facebookovou reklamu, tak na to se ještě těším. Mám spoustu postahovaných kurzů, na který se chystám podívat, ale tenhle ten půl rok následující, ne ten, který už byl, ale vlastně tenhle ten pro mě bude jako asi dost šílený. Až to všechno skončí, tak vám řeknu, o co přesně
přesně šlo a nebudu množit, teďka v tuhle chvíli ještě nemůžu, ale nestíhám se vzdělávat. Kurs, který jsem ještě absolvovala v minulosti, který můžu sdílet, je například kurz vlastně takového agenturního uspořádání firmy a marketingu, který se jmenuje Agency Incubator, jako agenturní inkubátor, který je ale v angličtině, vytvořil ho Londýňan, takže nevím, jestli to je relevantní pro lidi, kteří nemluví anglicky, asi spíš ne. V češtině, takhle odpovím, v češtině právě nic moc nekonzumuju. Toho Petra Handlíře, na toho se chystám, ale to je vlastně úplně všechno, protože ten stejně jako je zastaralý marketing, vlastně už v momentě, kdy o něm nějak píšeme, tak stejně tak je zastaralý i, nebo není zastaralý spíš, ale je ještě nevyvinutý český marketing oproti vlastně zahraničí. Takže veškeré rady, které radím třeba klientům na coachingu a tak dále, jsou buď strategie, které jsem vymyslela já sama, což povedlo se mi už nějaký vymyslet a jsem na to jako docela pyšná, ale samozřejmě to, co není z mojí hlavy, a to vždycky ráda přiznám, že něco není z mojí hlavy, tak pochází ze zahraničí. A pokud to nepochází vlastně takhle jenom ze zahraničí, nebo já jsem to nevymyslela, tak je to něco, co jsem prostě a jednoduše odkoukala. Ale většinou se teda marketing neučím přímo z nějakého kurzu nebo z nějaký knížky a tak dále, ale učím se spíš tím, že pozoruju konkurenci, nebo ne konkurenci, ale klidně i lidi, kteří mají e-shopy nebo mají prostě jinou službu než tu, kterou poskytuji já a tak dále, na internetu zahraničí a procházím jejich webové stránky, jejich vlastně ty funnely, ty prodejní trichtýře, chodím na jejich YouTube, Instagram a tam se vlastně inspiruju a podle toho, že vím, že jsou úspěšní, tak já vlastně dokážu odvodit, jaké jejich strategie fungují a ty jednoduše odkoukávám. Takže bohužel tohle opět asi nebyla úplně dostačující odpověď. Každopádně je to prostě a jednoduše pravda. Co můžu doporučit ještě, je z nějaký literatury přečíst si pár knížek, to znamená Ogilvy o reklamě, ta bílá, ne ta žlutá, která se jmenuje O reklamě v digitálním věku nebo něco takového. Tu bílou napsal sám Ogilvy, tu druhou napsala jeho agentura, nemá to s Ogilvym vlastně nic společného. Takže tu si přečíst, doporučovala bych si přečíst knížku, i když není o marketingu, jak získávat přátele a působit na lidi. Je to z toho důvodu, napsal jí Dale Carnegie, a je to z toho důvodu, že vlastně už jenom samotný názvy kapitol v té knížce, i ty jednotlivé strategie na to získávání přátel nebo zakázek a tak dále, jsou v podstatě dobře proveditelný nebo dobře převeditelný do nějakých marketingových strategií, nebo ty názvy kapitol do některých titulků, které můžete vlastně použít, když chcete upoutat pozornost čtenářů, zákazníků a tak dále. Tyhle ty dvě jsou super. Pak bych doporučovala ještě Scientific Advertising od Hopkinse a Breakthrough Advertising od Schwarze. Breakthrough Advertising od Schwarze je bezkonkurenčně nejlepší kniha o reklamě a marketingu, kterou jsem kdy v životě četla. Akorát je problém ten, že je limitovaný počet kopií a má na ní právo jenom nějaký jeden člověk v Americe, takže si tu knížku musíte objednat z Ameriky za asi 3800 korun. Takže to je jenom opravdu pro ty z vás, kteří jednak mluví výborně anglicky a za druhé pro ty z vás, kteří disponují takovými to financemi nebo jim ten marketing skutečně za ty peníze stojí. Já bych řekla ale, že to stojí za to každému. Je to fakt skvělá knížka. A rozhodně jsem se tam dozvěděla víc relevantních informací než třeba ve škole za celý svůj život nebo než v nějakém marketingovém kurzu, který mě stál 20 až 40 tisíc skutečně. Takže rozhodně si ji přečtěte. Další otázka. Je ještě někdo podobný Garymu Vaynerchukovi? Pokud nevíte, Gary Vaynerchuk je takový můj oblíbený motivační oblíbenec. Je to vlastně pán, který vlastní společnost VaynerMedia, je strašně dobrý v marketingu, je v tom strašně přirozený, to znamená přesně přichází na ty věci intuitivně, podobně jako já, samozřejmě on je v tom mnohem lepší, ale přichází na ty věci intuitivně, nepřišel na ně nějakým vzděláním nebo tak, ale velkou životní praxí. Zároveň kromě to, že je skvělý v marketingu a vždycky radí vlastně relevantní rady podle toho, jak se vyvíjí ten trh. Byl jedním z prvních, kdo třeba doporučoval ten TikTok, Snapchat a tak dále. Tak je Gary vlastně i výborný motivátor, takže možná ho znáte z nějakých motivačních videí, kde vlastně radí lidem, aby začali podnikat, aby rozběhli nějaký svůj biznis a tak dále.
podobného motivátora, žádného vlastně ve svých sledovaných lidech třeba na YouTube a na Instagramu nemám. Každopádně lidi, kteří mi přijdou hodně inspirativní, bych řekla, že třeba Vanessa Lau. Vanessa Lau je taky koučka, akorát ta spíš koučuje to, jak získávat klienty a jak nějakým způsobem rozběhnout svůj biznis, pokud jste to nikdy ještě nedělali. Plánuju si stáhnout její kurz nebo zaplatit a stáhnout za její kurz, až vlastně se věci uklidní. Nějak za ten půl rok, někdy v létě bych se na něj podívala, takže na tu se koukněte na Instagramu, už jsem o ní několikrát taky mluvila a ještě san nebo syn.i, tvrdé i měkké i, taky na to tady někde jako snad odkážu a tyhle ty dva jsou úplně výborný, co se týká nějaký zase marketingový motivace a tak dále, takže na ty se podívejte. Co se týče nějaký motivace, mentoringu a někoho, kdo se hodně zabývá mindsetem a dejme tomu limitujícíma představama o penězích, o prodeji a tak dál, tak to je třeba Trey Cockrum, který vlastně je taky coach a kterým se ráda inspiruju třeba na YouTube. Takže pokud si vzpomenu, taky sem dáme někam odkaz. Další otázka. Máš nějaké cíle na tento rok? Pokud ano, pochlub se. Mám jeden takový finanční cíl, který jako úplně nechci říkat nahlas, protože moje maminka říká, že se o penězích nemá moc mluvit. Každopádně mám finanční cíl, který není velmi ambiciozní. Myslím si, že ho úplně snadno splním vlastně někdy v létě, možná na podzim, jenom kvůli tomu, že vlastně teďka nemůžu vzít tolik klientů, kolik bych si představovala. Každopádně ano, mám tenhle ten finanční cíl, ale mám i nějaký cíle osobní. Mým dlouhodobým cílem je například nepracovat v pátek, protože podnikám kvůli svobodě a ne kvůli tomu, abych pracovala jenom kvůli práci a vím, že nějaké to, že věci nebudu stíhat nebo tak, že to je jenom iluze, že vlastně cokoliv se musí stihnout, tak člověk stihne, jakmile má akorát víc dní na to, aby to vlastně zvládnul splnit, tak všechno akorát protahuje, všechno mu díl trvá a tak dál. Takže jeden z mých cílů je nepracovat v pátek. No a další cíle se týkají cestování. Mám takovou specifickou misi, kterou chci zvládnout v Anglii, v Londýně a v Brightonu. V Brightonu jsem mimochodem rok studovala, takže z toho důvodu se tam chci moc vrátit a žije tam i rodina mojí přítelkyně. Takže tam se chci podívat a zároveň klasicky se chci podívat jako každý rok do Bulharska a tak. Moje cestovní cíle možná nevyjdou kvůli covidu. Doufám pevně, ale že to tak nebude a že půjde cestovat normálně. Protože veškeré cestování, které mám v plánu, plánuji vlastně udělat v létě. Takže to jsou dva takové moje osobní cíle a jeden cíl, který je finanční. Jo a zároveň ještě jeden cíl je vylepšit svůj coaching na maximum, jenomže to si říkám každý rok nebo pokaždý, když se zamyslím nad nějakým předsevzetím a neustále vlastně na tom pracuju bez toho, abych vlastně si to jako nějaký cíl takhle musela udávat. Můj coaching se zlepšuje vlastně s každou další hodinou. A tak, takže na tomhle tom pracuju a taky možná budu dělat digitální kurz, který se skládá z videí, ale nechci ještě ničemu předbíhat a pokud vlastně byste o nějaký takový kurz měli zájem, rozhodně se na ní netěšte ještě příliš, protože bych ho dala dohromady nějak třeba v horizontu 1 až 2 let, takže tak. A proč 1 nebo 2 let? Chci jednoduše, aby to byl nejlepší kurz marketingu, nejlepší kurz prodeje na sociálních sítích, jaký vlastně Česká republika má k dispozici. A myslím si, že je tohle co vlastně dost realistická představa. Další otázka je, kdy vás uvidíme ve výměně manželek. Nevím, jestli tohle měla být nějaká urážka, každopádně na to stejně odpovím. Rozhodně se tam neuvidíme, nebo mě neuvidíte v tomhle životě. Tam bych nešla jako ani přes moji mrtvolu, takže. Další otázka je, jak začít s copywritingem, a nebo jak se ho naučit. Je tady teda napsáno copywritem, ale myslím, že máte na mysli copywritingem, to by dávalo větší smysl. Copywriting rozhodně se můžete inspirovat těma knížkama, které jsem tady říkala na začátku. To znamená Breakthrough Advertising, Ogilvy o reklamě a tak dále. Tam jsou skvělý příklady, kde se můžete inspirovat. Zároveň se můžete inspirovat, možná to zní bizarně, ale bulvárem. Protože úkolem copywritera je udělat vlastně dvě věci. Jedna věc je upoutat pozornost a druhá věc je prodávat
produkty nějakým způsobem slovně. To znamená napsat něco tak geniálně, že lidi mají touhu nakoupit. Ta druhá věc, tu bohužel získáte jenom tréninkem a čtením marketingové literatury, ale tu první věc, zaujmout pozornost, se můžete naučit od bulvárních tisků, od bulváru vlastně na internetu a tak dál. Takže běžte na aha.cz, blesk.cz nebo jak se jmenují jejich webové stránky a inspirujte se vlastně tím, jaké titulky tyhle bulváry dávají svým článkům. Rozhodně zjistíte, že u velké části z nich, i když se vlastně o bulvár nezajímáte, máte třeba chuť na ten titulek kliknout, nebo minimálně víte o lidech, kteří by na něj hrozně rádi klikli, když si ho přečtou. A právě tady tím se můžete v marketingu inspirovat. Takže abych nedávala jenom tak nudný rady, jako přečtěte si knížku a tak, nebo pusťte si nějaký kurz, tak tohle je možná takový zajímavý tip, kde se inspirovat. Další otázka je, jak se dokopat k činnosti na sockách, když se člověk na nějakou dobu zasekne. Já bych řekla, že je asi ideální nepsat ty příspěvky na každý den tak, jak přicházejí, ale nějakým způsobem si je naplánovat. To znamená mít nějaký týden, kde jenom sbírám inspiraci a zapisuju si nápady. Potom nějaký týden, kdy tyhle nápady zpracuju do nějaké textové podoby. Potom další týden, kdy si otevřu Canvu nebo nějaký grafický nástroj a začnu tam ty příspěvky vyplňovat a tak dále. Já mám rozhodně dva příspěvky týdně, který vlastně nemusím tvořit nebo nemusím je tvořit v tom momentu, kde je přidávám, a jeden můj středeční příspěvek, na kterém si skutečně dávám záležet. I tohle video natáčím třeba 20. ledna. Nevím, kdy ho uvidíte, ale předpokládám, že to rozhodně nebude tenhle týden ani ten příští. Takže je to o tom tvořit ty věci dopředu právě z toho důvodu, že ne vždycky má člověk náladu. Takže tvořit obsah dopředu, a pokud mluvíte o tom, že se vám jako na ty sítě třeba nechce chodit nebo máte z toho nějaké jako rozporuplné pocity a tak dále, tak to bohužel přichází ve vlnách. Udělejte jednoduše ten týden, kdy se na to necítíte, to absolutní minimum. A odpočiňte si hlavně. Mě hrozně pomáhá třeba si dát nějaký víkend, kde na těch sociálních sítích vůbec nejsem. Člověku se zdá, že vlastně bez toho Instagramu a Facebooku a YouTube a tak dále se vlastně zastaví svět, nebo že ten svět naopak člověku uteče, když tam ten člověk vlastně ten víkend nebo den nebo jak dlouho chcete není. Ale jakmile se vlastně vrátíte, odpovíte na pár zpráv, co vám tam napadlo přes ten víkend, tak většinou zjistíte, že se nic dramatického nestalo a že život jde dál. Takže tak. Takže dvě rady, plánovat věci dopředu, abyste se právě na těch věcech nezasekávala. A druhá rada, a to je odpočinout si, dát si víkend úplně bez sociálních sítí, klidně i úplně bez obrazovek, zavřít se někde na chatě a dát si na chvilku pauzu. Další otázka, o jakých zahraničních social media expertů se inspiruješ? Já moc vlastně social media experty nejedu, protože já sama už se nějakým způsobem trošku za social media expertku považuju a myslím si, že mám dost know-how pro to, abych vlastně nepotřebovala žádné strategie, jak jsem taky říkala, na nějaké tyhle jako taktiky toho, co letí, co je trendy a tak dále, moc nevěřím. Spíš se zabývám strategiema, které jsou dlouhodobý, psychologický a fungovaly vždycky. To znamená, už ty knížky, které jsem uváděla předtím, už ty tvůrci, které jsem uváděla předtím, jako třeba ta Vanessa Lau a tak dál, ty radí skutečně strategie, které jsou dlouhodobě funkční. Není to jenom nějaký trend, který prostě za měsíc odejde zase a tak dál. Takže snažím se naopak se neinspirovat, kašlat na trendy a jenom dělat tu hodnotnou kvalitní práci, která ve finále vlastně přinese dlouhodobě mnohem lepší výsledky než nějaký trend, který hned odejde. Každopádně, pokud potřebuji vědět nějaký trendy nebo chci vlastně sledovat nějakou kauzu, co se týče sociálních sítí nebo marketingu, jsem přihlášená do newsletteru, který se jmenuje Stacked Marketer. Stacked Marketer je vlastně taková krátká rekapitulace toho, co se vždycky v marketingu stalo. Přichází od pondělí do pátku každý den na e-mail a docela ráda si v tom počtu a občas tam najdu nějakou inspiraci. Například můj příspěvek na Instagram, který se týká Ernesta Hemingway, byl hodně inspirovaný tím, co oni vlastně o jeho tvorbě napsali a o tom, jak se vlastně copywriter třeba může od Ernesta Hemingwaye inspirovat a tak dál. Kdo neví, o čem mluvím, měla jsem takový karusel na Instagramu, který se tohle týká. Zase sem hodím, jaký je to příspěvek, a můžete se dole v deskripci podívat na odkaz na Instagram a podívat se i na ten příspěvek.
Takže tak, bohužel u tohohle z toho můžu uvést jenom tenhle newsletter, který sleduju a který je zase v angličtině, protože tu českou scénu sociálních sítí opravdu nepovažuji za tak inspirativní nebo tak revoluční, že bych tam získala nějaký nápady, které jsou nový, o kterých jsem nevěděla a tak dál. Pokud chcete aktuální a relevantní informace o sociálních sítích, bohužel budete muset sledovat mě. Další poměrně zajímavá otázka. Kdyby si věděla, řekněme v lednu 2020, co přinese COVID, udělala by si něco jinak? To je super otázka, ale bohužel ta odpověď na ní bude jako o něco nudnější. A to je to, že jsem digitální marketérka. Takže vlastně to, co dělám, celá moje kariéra se zakládá na tom, že nepotřebuji přesně počítat s globální pandemií, protože moji zákazníci, klienti a tak dál v podstatě dále stabilně narůstají. Možná bych dokonce řekla, že některé klienty jsem získala právě proto, že řádí globální pandemie. Jako bohužel není to úplně jako ideální stav, ale je to tak. Takže ačkoliv je mi líto podnikatelů, pro digitální marketáky tohle z toho zdaleka přináší největší výsledky, nejvíc jako pozitivní práce v tomhle smyslu a tak dál. Naopak pro některé obory jako třeba restaurace nebo teďka i sjezdovky, což je hrozný vůbec nepochopitelný opatření, ale to je úplně jedno, tak vlastně je mi jich dost líto a ráda bych jim pomohla, ale bohužel v téhle době je to skutečně složité. A takže teda se vlastně dostáváme k tomu, jestli ale ostatní firmy nebo ostatní obory, které jsou zasažené tou pandemií, jestli mohly něco dělat. A já říkám určitě. Stalo se mi vlastně s několika lidmi, kterým jsem svůj coaching nebo nějaké svoje služby nabídla v minulosti a oni řekli ne, že to vlastně teďka nepotřebují řešit, takže za mnou vlastně přišli teďka, když řádil ten COVID. Blbý je, že jsem jim musela říct, OK, ta strategie nebo ten způsob, jak můžete získávat zákazníky dlouhodobě, který vás tady naučím, tak to je dlouhodobá strategie, která může trvat 3 měsíce, půl roku, 12 měsíců. Je to prostě nějaký dlouhodobý budování značky. A proto teďka není úplně nejideálnější doba, nebo respektive je, ale vy v téhle době máte nejmíň financí na to, abyste investovali do reklamy, řešili to a tak dále. Takže naopak ideální čas, kdy zainvestovat do digitálního marketingu, byl bohužel před tím rokem nebo před rokem a půl. Každopádně druhý nejlepší čas, kdy zainvestovat do online marketingu, je dnes. Takže není všem dnům konec a ačkoliv je blbý, že spoustu firem právě čekalo, že všechno bude tak, jak to bylo před rokem a neočekávali vůbec, že ten digitální marketing budou nutně potřebovat ke svému přežití, tak je to bohužel blbý, že tohle to nenapadlo a že nejednali dříve. Ale alespoň to znamená to, že spoustu firem si na to teďka do budoucna dá pozor a nebudou se věnovat jenom offline marketingu, ale začnou investovat i do toho onlineu. A poslední otázka. Klárko, mohla byste prosím blíže vysvětlit využití ID reklamy, jak to vypadá v praxi? Já se jmenuji Karolína, teda ne Klárka. Klárka je moje střihačka. Každopádně využití ID reklamy moc nerozumím. ID reklamy jednoduše znamená číslo té reklamy. Takže když máte v business manažeru jakoukoliv reklamu, tak když na ní nějak poklikáte, najdete tam takové několika místné číslo, poměrně dlouhý číslo, nevím, jestli je to teďka 10, 8 až 10 znaků, možná 12 dokonce, tak tam máte nějaký číslo, který vy můžete skopírovat, nebo respektive tohle vy možná myslíte tím využitím, a můžete, když tvoříte novou reklamu, tak vlastně Facebooku s Instagramem říct, že veškerý lidi, veškerý engagement chcete na téhle konkrétní reklamě. Takže když třeba spouštíte několik setů reklam, několik variant kreativy a tak dál, a chcete, aby vlastně jste neměla jako u každé té jednotlivé reklamy, když vlastně je ta kreativa stejná nebo podobná a testujete třeba jenom cílení, tak abyste neměla u jedné 10 lajků, u druhé 8, u druhé 5 a tak dál, ale abyste oproti tomu měla jednu reklamu, na které je těch lajků 100, 120, 130 a tak dále, tak aby se vám sčítal ten engagement, tak vlastně musíte veškerou tu reklamu nebo veškeré ty sety kampaně musí ukazovat k jedné konkrétní reklamě a to uděláte tak, že skopírujete její ID a dáte ho tam. Takže doufám, že jsem tohle z toho vysvětlila srozumitelně. Žádné jiné použití ID reklamy, než na tohle to mě bohužel nenapadá, nebo nevím, jak jste tuhle otázku myslela. Tak a to by bylo další extrémně dlouhý Q&A. Takže já vám moc děkuju, že jste se dívali, děkuju za pozornost. A pokud máte zájem o můj 4-týdenní coaching, kde se naučíte víc než jenom povrchní strategie, ale naučíte se skutečně prodávat na sociálních sítích, využijte 15-minutové konzultace zdarma, kterou to všechno začíná.
Tuhle konzultaci si můžete objednat na www.edme.cz/chci-konzultaci-zdarma. Odkaz bude taky dole v popisku tohohle videa. A ještě než odejdete, poprosím vás taky o like tohohle z toho videa, o komentář třeba o tom, o čem by mělo být video příští, nebo s nějakými náměty na další otázky do dalšího Q&A videa. A hlavně nezapomeňte dát odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!